skvělá. Vy jste to neviděli. Tak, teď vůbec nic neslyším, ale zespívá nám Anna Provazníková. A když se jmenovala Popo Vojtka, je nějaká písnička, kterou by si se s tím chtěla zespívat, nebo po případě s kamátama? Já bych snála s tím, ale je to z muzikálu Třemožky Týři. Jo, z muzikálu Třemožky Týři. A třeba s kamátama nějakou rozjet? Ne? To ne. Dobře. Super. Tak děkujeme, to byla Anna Provazníková. A jestli se nepojdu přijela s částami.